Takže ahoj, já vám přeju dobré ráno. Já jinak dneska z chaty jedu do mojí práce. Autobus mi jede v 5:07 a já pomalinku vycházím, protože taky to jakože docela je kousek na zastávku, ale radši půjdu dřív, kdyby něco. Takže teď jsem vyšla a koukejte. To je nádhera. Já jinak mám mikinu a na sobě mám kraťasy a je docela dobře. To je nádhera. Tohle je prostě nejkrásnější sledovat. Tady to je jako wow. A jinak se mi spalo tady 10 z 10. Kdyby se neměla budíka, tak spím reálně tak do 10 hodin, protože tady na chatě se mi spí vždycky nejkrásnější. Se tady vždycky spí. Protože tady nejezdí auta, nic. Prostě, že tady nic není, žádný hluk tady prostě, že není. Protože v chatu máme jakože v lese. A tady je prostě takový ticho, že tam prostě žádný zvuky jakože nejsou, jo. Nikdo tam nechodí, takže to je ještě krásnější. Takže tak. Ale fakt by jsem spala dlouho dneska. Ale nemohu, musím do práce. A tam přede mnou, je nějaká kočka nebo nějaký zvíře. Tak vám to zkusím natočit. Jo, kočka. Mňau, mňau. Ježiš, kde pak jsi? No, tak ta kočka mě už utekla, takže mě asi nemá ráda. Jinak vám tady ještě chci ukázat, musím to vyndat z baťohu. Jo. Mám to. Nejlepší Red Bull. Fakt jako tenhle je pěkně sítit jakože limetka. Jo, protože je fakt tam jakože sítit limetka. I tam jakože prostě sítím jakože citron. Jo, včera jsem se ho dala před závodama. I taky po závodu. A to fakt jako bylo tak kyselý. Prostě jak ta limetka plus citron tam prostě, že sítím. Tak ani ne za 5 minut, za 2 minuty už jsem na zastávce. A jinak já jsem z chaty vyšla ve 40 a teďkon je hodin, kouknu se na hodinky. A za chvilku bude 5:00 hodin. Takže jako já to jdu jakože mojí chůzí a teďkon jdu jakože pomalinku, užívám si tady to ještě ten vzduch. Nebude mi to chybět. Ach jo. A nikdo tady nejede, žádný auto, nic.
Takže tak. Ježiši, fuj, ten rybník je hnusnej. Je kačátka. Ale fuj, hnusný rybník, já vám ho ukážu. Koukejte. Jo, jinak tyhle sluchátka jsou pěkně debilní, ale co s tím nadělám? Já jsem prostě, že sluchátka někde ztratila, co jsem dostala k narozeninám. To jsem celá já, ale já chci si koupit sluchátka přes tu hlavu teď. A tohle jsou pěkně debilní sluchátka. Tohle je prostě nádhera. Nádhera. Slyšíte to za mnou? Snad ano, ale tohle je prostě nádhera. Fakt jednou tady si najdu nějaký domeček a budu tady bydlet. Tady budu bydlet. Tady to je tak nádhera. Tak nádhera. A ani už mi nevadí tohle brzké vstávání, jo? Mě to tak vůbec nevadí. Takhle, když je ráno je teplo, tak to jako vstanu bez problému, jo? To je prostě nádher. Ale v zimě to se mi moc jakože nelíbí, protože to je fakt jako ráno vždycky jako velká zima, jo? A to fakt jakože zimu nesnáším. A to jsem se narodila jako na Vánoce. Ale tohle prostě je nádhera. Vezmu si jenom kraťasy, tričko, jo. Ale i tak dneska jsem si radši vzala mojru, triko, kraťasy bez ničeho. Jo, jenom takhle. Co mi uvidíte. A je nádherně. Je fakt jakože nádherně. A tady mám jinak mikinu. 504. Za 3 minuty mi jede autobusák. A už se těším na prázdniny, protože o prázdninách budu běhat, budu sportovat, taky budu spát dlouho. Už se na to nemůžu dočkat. Těším se na prázdniny. Fakt, že jo. A hlavně o prázdninách nemám kolo, takže nebudu moci jít na kole. Takže spíš budu jenom běhat. A tak, co se dá nadělat? Takže tak no. Ale už se těším fakt na ty prázdniny. Takže tak. To je nádhera. Tak já se vám potom ozvu, až budu v autobuse. Zatím. Takže je 5:07 a autobus nikde. Autobus reálně nikde. A na Pytlítačce, co jsem se k něm koukala, takže tam vůbec jakože zpoždění nemá minutu, že nic. Takže snad ten autobus jakože pojede. Jo, už ho vidím, už jede. Takže autobuse se vám ozvu.
Synek přejdeme na zastávku pozdě, takže to je jedno. Jinak teď jdu už do práce, ještě mi to jako chvilku bude trvat, takže pro vás natáčím tohle videjko, snad se vám bude líbit. Snad ano, když tak mě podpoř, dej odběr, komentář a like a sleduj mě na všude na sociálních sítích. Zelená. Tak, jdeme. Vynikající 10 z 10. A jinak chtěla bych s tímhle videjkem to ukončit, jako to ukonču tady u babičky a dědy. Já jsem na to úplně ráno zapomněla, protože já jsem viděla kolegu a kolegyni z práce, tak jsem je šla pozdravit a potom jsem úplně na to zapomněla ukončit tohle videjko. Tak jestli se vám tohle videjko líbilo, tak budu moc ráda, když dáš like, odběr a komentář a zase někdy u nějakého nového videjka. Čau.